Ahoj, už jste slyšeli o naší škole? Střední odborná škola pro administrativu Evropské unie je moderní státní institucí, poskytující středoškolské bezplatné vzdělání ve 4 vzdělávacích programech. Provoz diplomatických služeb, právní administrativa, řízení lidských zdrojů a mediální komunikace. Mé jméno je Karolína Humečková a jsem studentkou 4. ročníku oboru provoz diplomatických služeb a ráda vás na naší škole provedu. Ahoj Feli. Ahoj. Pomůžeš mi prosím provést budoucí studenty naší školou? Jasně, proč ne? Abyste se k nám mohli dostat, musíte splnit následující podmínky. Musíte mít ukončenou povinnou školní docházku, mít co nejlepší studijní výsledky na vaší původní škole, projít ústním pohovorem a když budete dost dobří, tak už vás čeká jen rozřazovací test anglického jazyka. No a pak hned od 1. září odjedete na týdenní adaptační kurz, kde se seznámíte nejen v rámci vaší třídy, ale i s ostatními prváky a samozřejmě i s některými učiteli. Po návratu to však začne. Co vám budu povídat? Oproti základní škole je to opravdu rozdíl. Písemky, povinnosti, zkoušení. Než si na středoškolský systém učení zvyknete, chvíli vám to potrvá. Ale když nic nepodceníte, není se čeho bát. Ano, přesně tak, bát se není čeho. Ostatní k dispozici vám jsou všichni učitelé, kteří vám vždy a ze vším ochotně poradí. Měsíčně vedení školy svolává tzv. Studentské rady, na kterých každý ze studentů může prostřednictvím svého zvoleného třídního zástupce sdělit svůj názor. Studentských rad se účastní vedoucí pracovníci jak domova mládeže, tak jídelny, zástupkyně ředitele, ale i ředitel sám. Pojďme se podívat na koncepci výuky a začneme třeba jazyky. U nás na škole se vyučuje celkem 6 jazyků a najednou se studovat až 3. Mimo angličtiny vyučujeme také němčinu, španělštinu, italštinu, francouzštinu a ruštinu. I should like to introduce our school in English. It is the secondary special school for the administration of the European Union. It's quite clear that many languages are taught at our school, but in my opinion, English is taking the leading part. We are very proud of our students, of our teachers, but we're also very proud of our technical devices. Our school is proud of its laboratory, language laboratory. It is equipped with headphones, monitors and computers. It gives our students the opportunity of listening, hearing and learning something that can be quite typical only for native speakers. It also gives the opportunity to our teachers to base their teaching on the methods of communication. And in my opinion, communication is one of the most important parts in teaching any foreign language. Učíme se na škole celou řadu předmětů, které souvisí s administrativou. Každý ze studentů má pak možnost složit státní zkoušku s psaním všemi 10. Výuka je kvalitní a náročná, proto je u nás vyžadovaná aktivní účast. Časté jsou však mimoškolní akce, které ovšem stojí za to. Nerad bych zapomněl jmenovat pravidelné návštěvy Parlamentu České republiky, České národní banky, Dnů Spojených států amerických a Evropské unie v Praze či World Press Photo. K dispozici je nám ve škole zcela nový multifunkční sál v celkové hodnotě 3 milionů korun, který škola využívá nejen pro přednášky, ale i při zajímavých návštěvách společensky a politicky významných osobností. Právo je základním odborným předmětem, který poskytuje žákům naší školy ucelený přehled o právním systému a právním řádu České republiky. Studenti se naučí pracovat se zákony,
Naučí se teorii a praktickým dovednostem při využití všech různých zákonů, například zákona o rodině, občanského zákoníku, obchodního zákoníku nebo trestně právních předpisů. Na praktickou výuku navazují i praxe. Naši studenti absolvují praxe v advokátních kancelářích, na Policii České republiky, na ministerstvech, u soudů, dokonce u Parlamentu České republiky a někteří z nich i u Evropského parlamentu ve Štrasburku a v Bruselu. Delante del verbo. A ver, dame la mano. Prioritami školy jsou otevřenost, vstřícnost a náročnost. Chceme, aby každý učitel i žák měl příležitost pro svoji realizaci a aby ve škole vládla příjemná pracovní atmosféra. Studují u nás studenti ze všech krajů České republiky, kterým nabízíme ubytování v bezprostřední blízkosti naší školy ve vlastním domově mládeže. Domov mládeže zajišťuje mimoškolní aktivity pro všechny, kdo naši školu navštěvují. Podporujeme talentované jedince, sportovce i handicapované. Mimo klasické zastřešené velké tělocvičny máme k dispozici venkovní hřiště a v neposlední řadě i naši vlastní posilovnu. Škola pro studenty zajišťuje i bazén, saunu a páru nedaleko od školy. Součástí domova mládeže je i školní knihovna se studovnou. Společenská místnost slouží ubytovaným studentům nejen pro zábavu, ale i pro přípravu do školy. Ve státních maturitách cizího jazyka jsme se umístili na prvním místě mezi školami našeho typu v celé České republice. A co naši absolventi? Každý absolvent naší školy může kromě maturitního vysvědčení obdržet i mezinárodní certifikát IES, který dokládá úroveň školy budoucím zaměstnavatelům i zahraničním vysokým školám. Naše škola je certifikována od roku 2007 a v současné době máme přiznán jeden z nejvyšších možných ratingů kvalitní instituce na velmi dobré profesionální úrovni. Kromě tohoto certifikátu jsme i držiteli certifikátu kvality ISO. Mezi oblíbené aktivity na naší škole patří zahraniční zájezdy. Každoročně navštěvujeme státy, jako je Anglie, Německo, Belgie, Španělsko, Itálie, Rakousko, Rusko, Švédsko, Slovensko. Nově letáme i do Spojených států.
Jsme multikulturní institucí, studuje u nás mnoho cizinců ze všech koutů světa. Jsme prestižní, kvalitní a moderní střední škola. Přijďte mezi nás. Vám, kteří jste již rozhodnutí u nás studovat, přejeme u pohovoru hodně štěstí a zbytku. A zbytku bychom rádi vzkázali. Přijďte nás aspoň navštívit, uvidíte, že jsme dobrá parta a i vaší budoucnosti máme co nabídnout. Ahoj. Na viděnou.